Mně se strašně něco líbí od vás, Jane. Já nemusím vidět reklamu, ale vaše matony, to opravdu to mě za... Dovolte, abych vám poděkoval jménem Karlovarských minerálních vod. No, ale tohle asi vyletí z toho. No, to je... To ale na druhou stranu... A proč ne? Proč ne, že jo? Proč ne? No.